David se chystá ven. Tak už za chvilku vycházím. Ale kocour Matýsek má jiný názor. Ups, to jsi udělal na schvál? Ne, to bylo nechtěně, ale tohle je na schvál. Ups. David chce mít trochu klidu a tak si zavře dveře. Ale to Matýsek nehodlá tolerovat. Haló, vrchně dovnitř. Haló, haló, můžu vejít? Můžu vejít? Otevřeš? Haló? Haló, můžu vejít? Můžu vejít? Můžu vejít? Haló? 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 Ty vole, nemůžu mít aspoň na chvilku klid? Haló? Co chceš? Jo, ty nemáš granulky. Protože ty nemáš mozek. Tak tady, a teď mě nech v klidu. Pa. Jasně, nechám tě v klidu. Haló, haló. Otevřeš? Haló? Haló, otevřeš mi? Haló? Matýsku, že seš? Kde seš? Hledáš něco? Všechno nejlepší, Matýsku, tohle je... Žoba, dej mi to. Ta hračka se ti bude určitě líbit. Fuj. Matýsku. Je! Yeah! Co to je? No to je super! Ale ta hračka je přeci... Nejlepší, díky moc za dárek! Matýsku, tady máš klobouček! Uděláme fotečku, pojď! Co to je? Co to je? Ježiš, to je super! Pouzuj, Matýsku! Něco mám na hlavě! Pouzuj. Něco mám na hlavě! No kdo je roztomilej, kocour? No kdo? No kdo je roztomilej? No jo, no. Pohacuje mě to! Já umřu! Matýsku, koukej na mě! Já tě vyfotím! Pojď! No, koukej! No. Hej já! To bylo těsně! Jsem přeživší! Jsem oběť! Netflix by měl o mě natočit dokument! Proč jsi to udělal? Ježíš, Matýsku, ty kazíš všechnu zábavu! Zábava teprve přijde! Hned až usneš, dostaneš! Co je? Spíš co není. Jídlo nemám, pití nemám a záchod bude čistý kdo? Kazma? Leoš Mareš? Barbie? No ty jsi mě přišel pozdravit. No ty jsi hodnej, Matýsku. Dobrou. Co děláš? Přinesl jsem ti dárek. Ježiš, fuj, to smrdí, co to je? Neboj. Už je to mrtvý. Ty vole, to je krysa. Fuj, ježiš. Jsi normální, Matýsku? On už zase spí? Tak to ne. Je spát. No prdele, fajn, tak já vstávám. Chceš si hrát ve 4 hodiny ráno? No tak dobře, no, tak si jdeme hrát. Matýsku! Neruš, jsem unavený, jdu spinkat. Děláš si prdel! OK, promiň. Tak to asi ještě lehnu. Jo, tak se lehnu. Že já debil si nepořídil radši psa! Papíru! Dobře! Bože! Konečně mám postel pro sebe. A vyčistíme záchod! Dobro. Je vidět, že to čekáš. Ježišmarja, tak co je tady? Já vám to čekáš. Tak...
Hej, než odejdeš, nezapomeň dát odběr, like a taky zvoneček, aby ti dorazilo upozornění na nové video.